Dámy a pánové, ještě jednou vás zdravím a dovolte mi říci pár slov k tématu našeho semináře i důvodu jeho uspořádání. Ve své poslanecké práci jsem se tématu energetiky začala věnovat prakticky i hned po svém zvolení, a to zejména vzhledem k aktuální situaci, tehdejší naplno propukající krize v podobě počátku drakonického růstu cen elektřiny a plynu. Postupem času jsem zjišťovala, že jde o téma multioborové a skutečně klíčové a zásadní z hlediska sociálně-ekonomického stavu naší země. Příjmové situace domácnosti a budoucnosti našeho podnikatelského sektoru, dominantně domácího průmyslu. Tyto záležitosti jsem i hned začala konzultovat s nejrůznějšími experty z oboru a čím dál více mě v této souvislosti zarážela a překvapovala nečinnost a pasivita vlády, stělesněná termínem čekání na evropské řešení. A rovněž tak i některé vládní kroky, které byly mnohdy v přímém rozporu s doporučeními a výsledky analýz energetických expertů, ekonomů či zástupců našeho hospodářství. Toto vše kulminovalo v době debaty o domácích cenových stropech na energie, kdy byly opomenuty velké průmyslové podniky a celý segment teplárenství, včetně odběratelů centrálně dodávaného tepla, kdy jsem za naše hnutí příslušné novele energetického zákona předkládala na 20 pozměňovacích návrhů. To byl určitý předěl, který mě a mé kolegy z Institutu svobody a přímé demokracie finálně motivoval uspořádání tohoto odborného semináře, který nemá být fórem, kde musíme za každou cenu hovořit jedním hlasem, nikoli. Oslovila jsem a požádala o vystoupení energetické a ekonomické experty, bez ohledu na jejich politické sympatie či antipatie, jakožto i reprezentanty našich průmyslových svazů, podniků a energetických společností. Protože nejen já vnímám, že jsou ve veřejných a mediálních debatách dlouhodobě a ke škodě věci opomíjeny. Mým záměrem je, aby dnešní seminář byl zcela svobodný a otevřeným setkáním, kde pozvaní odborníci, podnikatelé a analytici představí své pohledy na příčiny, důsledky a hlavně na možné způsoby řešení současné energetické krize a jejich dopadů na Českou republiku, ať už celkově, anebo co se týče jednotlivých symptomů této krize, či jejich jednotlivých dílčích problematik, ceny elektřiny a plynu, otázka energetické bezpečnosti, diverzifikace zdrojů dodávek zemního plynu, budoucí podoba energetického mixu, vliv eurounijní klimatické agendy na energetiku a budoucí ceny energií, dopady obchodování s energetickými médii na komoditních burzách, windfall tax, varianty českých národů k řešení této krize. To všechno jsou klíčová témata dnešních dní a já budu velmi ráda, když zde otevřeně zazní názory na ně z různých úhlů pohledu, klidně i odlišné či protichůdné. Protože povinností nás, politiků, je dát hlas všem stranám, hovořit se všemi a pak rozhodování vycházet z maxima dostupných relevantních informací. Děkuji všem, kdo jste dnes přišli a v prvé řadě našim panelistům a velmi si toho vážím a těším se na všechna vystoupení a následně diskuzi. Děkuji. Děkuji paní poslankyně za její vystoupení.